Slavnostním ceremoniálem a přestřihnutím pásky se veřejnosti oficiálně otevřel nový dřevěný altán u dělostřelecké tvrze Bouda. Přístřešek nabízí jak místa k posezení, tak velké ohniště, v němž si lidé mohou rozdělat oheň. Když je vítr nebo nějaká nepohoda, tak se to hodí. No. Aspoň si tady bude moct člověk odpočnout, opít párek. Myslím si, že je to příjemné doplnění aktivit zde v rámci pevnostní turistiky. Kolem pevnosti vedou turistické trasy i naučná stezka Betonová hranice. Dřevěnou stavbu tak vítají i starostové přilehlých obcí. Trasy jsou dosti dlouhé, takže rodiny s dětma si mají kde odpočinout. Tato výstavba zpestří ten turistický ruch, který tady je, a doufám a věřím v to, že i třeba zvýší. Dělostřelecká tvrz Bouda, která patří na seznam kulturních památek, je nejlépe dochovanou stavbou svého druhu v Česku. Podívat se do téměř 80-leté pevnosti přijde ročně až 15 000 lidí. Bouda je tvořena pěti sruby, my stojíme před srubem vchodovým, jsou tam další čtyři bojové objekty, tři sruby pěchotní, dělová věž, a to je propojeno 1,5 km podzemní chodeb a sálu. Pěkný, zajímavý, určitě to stojí za prohlídku. Kraj jako majitel tohoto opevnění chystá na příští rok elektrifikaci celého objektu. 3,5 kilometru elektrického vedení přijde hejtmanství na 8 milionů korun. Doposud se elektrická energie využívá pouze prostřednictvím dieselagregátů, což je jednak velice drahé z hlediska provozního, a vedle toho jsou velmi časté výpadky. Pardubický kraj zde už také plánuje stavbu provozního objektu, kde nebude chybět ani sociální zařízení pro turisty. Projekt za zhruba 10 milionů korun by měla pomoci zaplatit evropská dotace.